Mám to nahraný. Vy jste zvyklí, vy takhle nějaký penalty kopat. To je kopem po druhý s váma. Pojď, nemá, dobře. No, to říkám, hlavně, že to trénujete. Já dělám dolik, vole. A jste ještě zdravili, no. Máš bejt levák, koukej, leváci to mají dobrý. Dobře! Není ho. Ne, to nedělal. Jelikož ti na to šáš, ty to znáš, ty děláš ve výkově, vole. Jo! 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 Jo